Kostlivec tam někde chrastí, ale mně je to jedno. No dobře, jdu. Tady ten sles. Moment. Endermana slyším. Endermane. A zombíku. Ne, to bylo dole. Zombíku švíles. Endermane někde vlevo. Už ho neslyším. Asi zmizel. Tamhle něco zeleného. Zase zomba. Moment, já ho slyším furt. Nebo je to láva. To určitě není láva. Endermane, vylez. Ha, tam seš. Já ti nic neudělám, jenom tě zabiju. Stejně už to máš plný zuby tady takhle bloumat. To je železo. Co bych tě zabil takhle napřímo, mně se tady nechce nic stavět. Co se riskoval, že jo, zbytečně. Pojď. No, jo. Ty endermeni jsou nějaký chudý poslední dobou, nic nemá je. Hlavně, že tady otravujou. Co to má znamenat? Takový chybějící schod tady. Jsem mu železo. No, hlavně, že mě odlákal od mýho směru, kdo ví kam. Kde jsem to byl? Jo, tudy jsem chtěl jít, takhle. A no, tam už jsou diamanty. Naštval jsem tě, ne? Se s nima nějak roztrhnul pytel teďka. Což je dobře, ale... Ale nic nedávají. Já se takhle schovám sem. Aha, konečně. Jsem to prolomil. Jsem v té špatný tý. Tady jsem přišel. A tady jsem šel, měl jít nahoru. Jo. Tady je to takový to jako slepý. Dva endermeny potkám takhle vevnitř. Za sebou. Se nějaký kostlivec někde rachtá. A tady. Má enchantovaný luk. No jo. Pojď si za mnou hezky. No, že by mi ho dal, to ne. To je nespravedlnost. Radši se najím. Tady, přeskakovat tuhle díru už mě přestalo bavit. Nemůžu spadnout, já se toho akorát vždycky bojím. Takový divný výlez tady mám. No,
moc vymakaný to není, no. No. Je mi záková záhuba. Já si musím vyrobit diamantový meč. Tak. Teď se musím prdnout kovadlinu někam. Prdnu třeba sem. Tak a teď nejdřív zkusím tohle, jestli jde zkombinovat. Jo, a stojí to 2. A bude z toho nový luk. To je na prd, to si ho radši vyrobím. Tak. Další věc. Meč. A tomu meči dám hmyzákovou záhubu. Furt plus 7. 6 levelů to by šlo. Hmyzáková záhuba, sakra, co to může být. Kdyby to zvyšovalo damage, tak se to tady asi ukáže. A nebylo by plus 7. Třeba to působí víc na ty pavouky. No, to by mohlo být ono. No, nevím, zatím to nechám. Takže ještě něco tady mám na vyzkoušení? Asi ne. Takže já musím dělat 30. level, očaru další knížku a uvidím. Teď se to vyrobilo. Tak. Já bych potřeboval nějaký něco, kam můžu něco zahazovat. Tohle zahodím. Teď si nechám, bych chtěl něco trefit. A to je asi všechno. Padají tam, něco se tam děje. Tak já si 23 level, takže si namlátím nějaký další. Jeden level, to nebylo moc. Je otázka, když já nevím, jestli oni když tam spadnou, jestli se nezmizej. Čekaj, kdybych vlez sem, budou tam padat. Já bych to ještě rozšířil, tu jejich slavnou místnost. Tak jak jsem si to představoval, ještě tamhle ty rohy vykopat. Budou na mě zlí? Budou. Ale, protože je tam sucho. Je tam sucho. Já tady prostě budu muset. Sakra. No. Tady budu muset něco pořešit. Teď jsem takhle zacpal. Špatně. Si to tam vytopím všechno. Jo, to bylo tím. Dobře. Takže, ale já tam nechci spadnout. Tady bych vykopal ještě ty rohy. Bude to fungovat? To musím vyzkoušet. Ne? Jinak to nezjistím. Co teda tady je tma? Jsme tady objeví na hlavě. Krumpík. Tady to teče na jinou stranu, ale tam nahoře není voda. Tam v těch rozích.
No jasně, všechno se mi rozbije. Uf, tak. Krumpáč a lopata. Krumpáč a lopata. A tohle. Tady. Sakra, jsem mohl vyzkoušet tu taktiku na zničení štěrku, jenže už je pozdě. Tamhle bych to mohl zkusit. No jasně, zobraz. Objev se tam klidně, ale mě to nevadí. To bych nemohl, když je tady voda, no, tak nic, no. Ne, tam už ne. Tohle tady sakra nevidím. Ta voda mě štve. No, to jsem udělal dobře. Ale za chvíli už to bude. Zjistím, že to nejde a stejně to zase zazdím. Nenávidím. Zajeď. Hi. To nevemu. No, jen si střílej, prosím tě, když tě to baví. Když si provizorně rozsvítím. Trochu to tady vyvodním. Takhle, když to tady zavodním. Tak. Co to? Ne! Ale se mi to rozbilo! Tak takhle to fungovat nebude, no. No teď by mě zajímalo, jak to spravím. No, to je hezký teda. To je teda hezký. Asi tady můžu nabrat vodu. To je blbý. No, tak to jsem teda zvědavej, co s tím. Takže za prvý. A abych to nemusel úplně rušit tuhle, tenhle ten nápad. Já vím, jak bych to mohl udělat. Ha, teď mě něco napadlo. Takže tady to bylo zazděný, jo, tady. Tady to bylo zazděné, tak to zase takhle zazdím. O, nevím teda, jestli ten nápad bude nějaký použitelný, ale... Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tohle to zazdím, všechno. To tady musím skopat prostě. Ještě tohle. No, všechno jenom takhle nakopem.
Nekupem nic. Tak. Ale teď musím opravit tuhle vodu. Sakra, jak to udělám? To musím všechno zazdít, jo, a pak to asi vykopat. Ještě tady mám písek měkký. Kdybych to nechal v tom posledním. Tam, jak to má být. Když to takhle zadělám a vydělám, tak je tam sucho, dobře. No tohle to nevím, co se tady stalo. Ale tady jsou nějaký nekonečný vody, které se mi nelíbějí. Tak, co se tady děje? Tady je to furt blbě. Tady je to taky celý zkažený. Samá nekonečná voda. A mám dost písku. A tady už se to opravilo. Ještě tady jsou nějaký chyby. No. Teďka přijde na řadu lopata. To mělo být dobrý zase. Tady to pak vypustím, ale ještě nejdřív, ještě úplně nejdřív bych mohl zkusit tu moji taktiku, kdybych tady vylil vodu. Aha, tak to poteče tamhle. A poteče to tam, i když to tady vykopu. Asi jo, to bych asi musel udělat nějaký větší ještě. No nic, tak to zkusím až potom. Doufám, že se mi to zase nerozseká všechno. Ne, já tam nechci padat. Radši dál od toho. Co tam mám zase za kraviny? Takový nějaký šutr hnusný, tenhle písek, když jsem tak pracně nazbíral, tak zase chci zpátky. A, jak mi tady pomohl. Tak. Teďka to tady vypustím. To funguje hezky. Funguje. No a teď, když jsem vyleju tohle, tak to nefunguje. Ne, to dělá furt to samý. Je to 1, 2, 3, 4, 5. A ono by to mělo být 8. Zkusím, jestli tam se prokopuje někam ven, že 5, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, tady by to mělo. Tak tady už jsem to ale mohl zkusit, tu taktiku. Zkusím, ale tamhle ji zkusím. A bude stejně daleko pomalejší, než kdybych to udělal ručně. Takže tam bych to měl, tady 1, 2, 3, cože, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. To jsem si pomohl. Tak. Jsem teda zvědavý, co tady vymýšlím. To je jak moc, ne? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, no není. Nějaký kraviny vyhodit. 4 tohle. A to budu vyhazovat kvůli tomu, abych sbíral. Tohle zahodím. No dobře, no, tak budu sbírat šutry, no, nebo já nevím co. Nic nebudu sbírat. Mě tady zajímá, jestli tohle bude fungovat. Já mám plnou bednu šutrů a budu tady blbnout. Tak a teď když to vyleju sem do rohu. Tak to udělá kvůli kravinu. Což je správně. Protože já to vyleju ještě tam a tam. Tak to ale neudělá celý tenhle mokrý blok. To vím, to vyteče blbě. No, tady takhle blbě. No, možná to ještě není ztracený. Musím to prostě vyzkoušet jako naplno, tak. To ještě není naplno. Ještě jeden pokus. No, když se tady zase dělá tato blbá nekonečná voda. Potřeba by tady to teklo. Chci sem vlez. Sakra, ten materiál. Šutry, dejte sem šutry. Když tady to takhle zacpů, by stejně dojel sem, aby se zastavil. Takhle blbě. To tady vyleju. To je prostě na prd. No. Úplně na prd to není, no. Ale co tady to ještě? To je jenom ten okraj teče. Asi moc nevylepším teda. Šikmo ta voda nechce prostě dobře týct. No leda. Moment, že teď mám zase tu hnusnou vodu. Písek. Nechat, no asi to moc řešit nebudu, no asi to zazdím a nechám to bejt. No, aspoň se mi nerozbila ta spodní voda. Pouštět ještě. Tady bude překážet. Tak, když se to takhle pustí, tak je to takhle blbě. A co když tady vykopu tuhle? Tak to voda zateče sem. Půjde. Tady se zastaví. No, to je na prd prostě. Takový zlepšovák tady nepůjde, no. No tak to asi zazdím a můžu
pokračovat v normálně a ne tady vymýšlet blbosti. No ale na druhou stranu. Kdybych tady postavil třeba takhle tohle, takhle a dal vodu na to. Proč to nestačí i tudy? Takovou fontánu. On by takhle, takhle by tam stek, to by bylo dobrý. A to by možná šlo. Kdybych to udělal nějak ještě líp. Kdybych to udělal ještě takhle. Co to udělá teď? Teď to udělá blbost. A takhle, takhle, takhle. A teď to sem. A on se asi ve vodě neobjeví. Kdyby to bylo ještě vejš. Tak už by to mohlo přetýct i přes tohle. Tak když už jsem v tom, tak to ještě zkusím. Takhle. Tady přidám. A tady přidám. A tady bych to zazdil. Další šutry. Ne, to už zdí mě kam nechci. Tak. A tak. Jo, tady už jsem nechtěl. Je tady ta díra, ale to tam ničemu nevadí. Tady bude voda, poteče tam. A tady to ještě musím zazdít. Nebo co to udělá? Jsem ji dal nízko. Jsem ji chtěl dát. A jo, tady to kdybych ještě vykopal, tak co se stane? No, tak to musím zazdít. A tady? Tady je furt sucho. Tak tohle ještě zazdím. Tak. Moment. Jsem zazděl něco jiného? Nebo ještě málo? Jo, on sem to doteče. To jo. Dobře, on se objeví třeba tady. Odplavilo by ho to. To je dobrý. Ale tady je to špatný. Kdybych takhle odkopal. No, tak to je nějaký divný prout úplně jinám. Ani mě to z něj nepustí. Nějaká nekonečná voda, která nejde sebrat. Tam nedojedu. No. No. Tak ještě vyřeši tady ten problém. A bylo by to. Aby se mohli objevovat na větším prostranství. A nejenom tady v těch tunelech. No, ale že bych to měl dělat ještě na všech těch stranách, tady by to ani nešlo, to se mě teda moc nechce. A nechal bych aspoň tady ten jeden. Abych to celý posunul o jeden dopředu. Takhle, takhle, takhle. Co se stane teď, když to sem dám? No. Skoro.
Sice to ještě nemám úplně symetrický, a když tohle schodím, tak by to mohlo jít. Tady tu díru, ta se mi tam nelíbí, ale nedělám to proto, aby se mi to líbilo. Tady mám dvě mezery, tady mám jednu. Je to taky prostě křivý. Že by to mělo být posunutý celý tam, ale to nevadí. Hlavně, když to bude fungovat. To je zase tohle. No, tak to právě nebude fungovat. Tak já to udělám symetrický, no, teda když jinak nedají. Si hlavně na to rozsvítím, takže co je tady blbě? Nezačínám v rohu. No, tak to tady prostě přizdím ještě. Je to 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. No to je stejný. Tady to dělá blbosti. Co to? Tak. Tady odsaď to jde takhle. Tady to jde dobře. Tady to jde blbě. Protože... Tady jsou tři. A tady je jedna. Tam je druhá. Pak jsou dvě. Pak jsou dvě. Bouřka tady pod zemí, jo. Sem dáme na tý, na druhý, na třetí, na čtvrtý, to je dobře. Tohle tady nemá být. Tohle je až u toho. To musím posunout celý sem. Takhle to posunu. Zazdím. Tady to nemůžu. Jo, můžu. Jo, tady to zazdím. Takhle. Na to. Nic. Sem dám vodu. Tohle taky zazdím. Tady akorát blbne. Nakonec to bude tak malinký, že to nebude mít význam. A mně dochází šutry, mě došly. No, tak sem dám ten štěrk, no. Když ho furt někam cpali. Tak a teď tamhle, když dám vodu, tak mi neříkej, že to nepůjde. No, prosím. Akorát tady je nějaký slepý místo. Teď bych musel tady to celý odkopat, aby se tam něco mohlo spawnout. No, tady ty slepý místa se mi nelíbějí. To je moc daleko. Ještě jeden pokus a pak už na to kašlu. Tady to prostě odkopnu. A tady to odkopnu. Co to udělá teď? Stejně to tam udělá humus. No, a tady můžu stát. No, tak to je blbý. To je blbý. Stejný. Teď to spadne. No, úplně stejný až na to, že to nefunguje vůbec. A kdyby to tady nebylo.
Jak to teče tudy, tak se to tam stane vždycky. Sebrat, položit. Aha, ono se to doplnilo. Vyteč. A teď. Ta prostě nemůže týct takhle. Já si nedám pokoj, dokud to nebude fungovat. Tady to musí být zároveň. Tamhle, když to teď vyleju. Tak. A je to v pohodě. Takže tam prostě musí na obou stranách být až na konec. Tak, žádný, že ne. Musí být úplně v rohu. Ne? A od toho se začne. Tady musí být ta voda. Lopatu zničit. Ještě žije. Teď sem dám vodu, nasteče, napojí se dobře, tak se mi to líbí. Šutry. Už jsem z toho dostal hlad. Takhle to zvětším. Dobře, a co když to dám ještě sem, tak to je špatně, tak ještě, ještě. A furt nic, jo. A nebo to musím... To musím zase sebrat, tu vodu. Nejspíš. Tak. A tak. Co to udělá? To to udělá ještě větší blbost. Takhle se to musí rozjet. Ale takhle ne. Zmizní, ne? No, ta se musí rozjet takhle. Rozjede se. A tady se nerozjela. Proč? To mi vysvětlí kdo. Teď se rozjela. Dobře. Tady nesmí být šutr. Mi chcete říct? Jo, to mi přesně chtějí říct. Tudy ne, tam. Tak. Dobře, takže já musím ještě vejš a pak to udělá ještě dál a ono to bude. To se nevíde. Ale to nevadí, protože... To ještě to můžu rozšířit. Už to nemůžu rozšířit. To jich musel tady dát vejš. To není problém. A musel bych to dát dál. To už je horší. Nějaká špatná voda. Zombík, jo. Co bych to dal prostě? Takhle o jednu vejš. A
A to už jsem asi zkoušel, ne? To dobře. Tady takhle pojede a míří to jenom tam. Což je fajn. Ale ještě tady chybí tohle. A co kdybych to sem dal vodu? To asi nepomůže, ale zkusit to můžu. Pomůže, přesně tak. Takže ještě musím vejš. Ještě jsem teda zvědavý, co z toho vznikne. Takže sem, tam dám vodu. Tady to budu muset takhle zvětšit. Tady zvětšit. Tady, sakra, už nevím. Tady ne, nebo jo? Začíná to být nějak moc složitý. No, hlavně tady začínám nevidět. Když to tam vyleju. Jo, funguje to přesně tak, jak má. Akorát, že tady to... Tady to... Ten zbytek nefunguje. Tenhle zbytek ještě se musí pořešit. Jasně. Se vyřeší tenhle ten konec. Když se vyřešil takhle, to je blbost. Možná by se vyřešil, kdyby se to dalo sem. A sem. A sem, a sem. To už tady dělám hroznou opičárnu. Na takovýhle megaplány tady není místo. To bych zničil. S těma rohama je problém. No nic, ještě jednou to sem zkusím vylejit. Rozleje. Kdyby se to rozlilo a tady to skončí. Tak ještě jednou, no. To je na prd. To rozleje jenom, když je to o kostičku. Kostka z toho. Takže tady už to nefunguje. Tak by se to mohlo rozlejt. By se to mohlo rozlejt a tady už se to nerozleje. No, to bych musel se všechno ještě o jednu kostku vejš. To je možná nějaký divný. No a pak by to šlo, jenže to by byla místnost jak kráva. No a to udělám jednoduše, já to radši tady zazdím. Kdybych náhodou někdy to chtěl řešit,
vyřešit. Tak se tady k tomu prokopu, no. A možná by bylo lepší si nejdřív zjistit, jestli se opravdu spawnuje vůbec v té vzdálenosti, protože by to bylo za prvý ještě vejš, do vejšky, jestli by tam vůbec lezli. A mně došly šutry. Tak něco si tady ještě vemu zpátky. A hlavně sem dám nějakou tu ještě pochodeň, aby se tady nic neobjevovalo. Kde se tady vzal? A to ještě musím odvosvítit, sakra. To je druhý problém. No jasně, no, tak tohle bylo opravdu chytrý. No, ještě to šlo takhle lehce. Tohle bude horší, tohle bude horší. A už to čoudí. No, mi pomoh. Ještě tamhle. Kolik jsem toho sem dal, proboha? Tak. No, kdybych udělal větší prostor do vejšky, a oni se stejně spawnou určitě na zemi a ne někde ve vzduchu. No, tohle to můžu dát vypálit, akorát, že už mi pomalu dochází uhlí. No. Takže já potřebuji 6 levelů. Bych si odčaroval knížku. Ještě můžu upíct tady další stejky. Až očaruju tu knížku, jak bych šel na Endermany. A těch perel už budu mít za chvíli dostatek. No. A teď jsem tady zbytečně takovou dobu šašil s nulovým výsledkem. Padaj tam. A něco tam chroustá. Já se tam podívám. Že to by chtělo nějak speciálně tady to vyřešit. Creeper. Ocípnul. Doufám, že jo. Tak ono by to asi tolik nevadilo, kdyby tady vybouch. Noci čest. Když vylezu třeba sem, tady slyším vodu. Jo, něco se děje. Jo, tak já tady budu chvíli přemýšlet. Uklidím si tady ten bordel. A tenhle štěrk bych mohl zahodit někam. Tak, takhle si srovnám tady ty písky. Potom bych mohl dát dřeva. Nástroje si dám sem, jídlo sem, no to stejně za chvíli budu mít zase rozházený, takže to je jedno. Dřevo, knížky, tady je nějaký obilí, železo, no prosím, je to srovnaný, až na ty kosti, no. Jako moc jich neslyším, těch kostlivců. Teď jo? Abych to mohl udělat speciálně, že oni spadnou dolů.
Pak bych tam udělal výtah, pak bych tam dal vodu a oni by vjeli tou vodou. To je se moc složitý. Že by mi vjeli zpátky, ale už poničený. Jsem taky ještě v životě nedělal. Já tam docela dolem za takovou chvilku. Ještě. Tady by mohlo být někde. Co by mohli vjet? Takže bych tady stál, oni by tam pořád padali, tady by pořád vyjížděli. By vymalováno. Nic. Ještě 3 levely a je to. Tak, helma. Se mi za chvíli rozbije boty. Se mi rozbijou, tam mám ještě takový ty kroužkový boty. Co to? Enderman? Jo. Enderman. Někde je Enderman. Kde je dole nahoře. Nebude tady. Já jsem na něj kouk. Vadí, zabiju ho. O, sakra. Nic nedal. To je řevu. Kolik nás tady je? 8. level. Aspoň ten 29. mi to mohlo dát. Jo. Tak ještě jeden a můžu enchantovat. Tady je čekací místo. Ježišimaria těch vluků. Tady je nezahodím, protože kdybych je tady zahodil, tak je zase seberu. Hmyzáková záhuba. Já bych nejdřív chtěl nějaký looting. No. Ty diamanty. Když bych měl už dost těchto perel, tak ty musím přinést domů. Kolik jsem říkal, že jich potřebuji? 3, 6, 12 plus nějaký rezervní. Takových 22, kdybych jich měl. To bude stačit. Takových 17 bude stačit. 5 na cestu. To by mělo stačit 5. A já musím ze všech udělat ty oči. Ježíš, to budu muset zase do endu. Teda do toho, do nédru. To budu muset do nédru. Na tyto čáky, ty byly zlý. Jenže já nemůžu. Já musím domů, až budu mít looting na krumpáč, když najdu diamanty, abych jich měl hodně. Jinak bych v životě neměl brnění pořádný diamantový. Tak co, už mi dají ten level. Nebo se sem ještě budu muset vracet. Ježíši, co jsem si zhasnul. A ty dávají docela dost zkušenosti. No, level 30. Ale nějaký luk, tak zkusím zahodit tenhle. No. Tak. A jdu enchantovat knížku. To mám někde tady. Tak. Knížko 30. Nerozbitnost. 3. Nezní to špatně, ale to jsem zrovna nechtěl. Takže
Knížka, knížka, knížka. To si tady nechám, diamanty si tady taky nechám. Tohle vemu nahoru. Ten bych mohl ještě dál vypálit. Tak si tady dál. Štěrk tady nechám. Jeden šutr. Tak to si doplním. Tak. A 27. Mám co mít odpadky. Tyhle luky zahodím, ty ani nebudu dávat do bedny. No. To asi všechno. A půjdu nahoru. Já si ještě teda, když to tady zahodím. Tohle, tohle a tohle. Tak ještě si zajdu dolů, když jsem tady teďka čekal. Pár jich zabiju aspoň na jeden level. Doufám, že tady po sobě nestřílej. Jo, to 4 levely, jo. 5. Zase mám milion luků. Luk, luk. Luk. 5 levelů. Já si ten výtah na to snad udělám. Myslím, že vím, jak se dělá. Teď jdu domů, nahoru. Na endíky. Myslím, že se musí vyrobit cedulky. A cedulema přerušovat vodu. Aby se mohli nadechnout. Když pojedou nahoru. To nebude, to bylo někde tamhle naproti. To měl taky někdy konečně už prozkoumat. A teďka zrovna jsem takový, akorát mám hodně jídla, perlů. A jinak jsem takový, jako že bych mohl klidně riskovat trošku. Že bych mohl doprozkoumat ty doly a podobně. No, ještě bych chtěl zabít pár endermenů. No, tady na mě čekají diamanty pořád. Kostlivec. Jsem nahoru. Tady mám výles. Ježiši Maria. Vyjedu, vylezu. To je jako divný výskok, to bych nějaký upravit. Východ. Kostlivcová děura napravo. Výles ven. Jo. Je to tak. Ne, není. Ještě to tak není. Až teď. A co je venku? Světlo. O, jsem na svobodě.